2024. Pokud ztratíte dítě, už ho nehledejte. Příští rok vám ho vrátíme. Pokud by se chtěl někdo zbavit tchýně, hoďte ji do prostřed. Nelezme do toho záběru. Sám jsou mezi náma, hladka!
Au! Komu patří? Vemte si ho. Vem si ho. Ano, poprosíme všechny k nám na společnou fotografii před pekelnou bránu. Pak vám zase všechny ještě pošleme k vám. Dáme společnou fotografii na památku. Pekelná brána 2024. Kadaň. To jsou vzdušeny, to jsou bubáci. Ano, budu hodný, byl jsem hodný. Opravdu, pane Lucifere, byl jsem hodný. I v rádiu jsem byl hodný. Z nikou jsem si nedělal legraci. Au! Tak poprosíme ty nejvyšší dozadu, nejmenší dopředu. Už tady budeme skoro všichni a poprosím co nejvíc k sobě. Krampusáci, co nejvíc k sobě. Já to natáčím celou dobu. Ano, ti s největšíma rohama nahoru, dozadu. Au! Ano, já jsem hodnej, to jsem hodnej, Lucifere. Tak jo, pěkně všichni vedle sebe. Takže ano, uděláme si nejdříve tuhle potečku. Ano, ještě anděl, dobíhají poslední krampusáci. Jedna společná fotka na památku. Fotíme, točíme, vlkodlav už dobíhá. Svakejte ty pouště. Svakejte foťáky, videa. Tak ještě tři fotky, vydržte. Ano, výborně. Ještě vydržte. Zamávejte krampusáci, ocáskava. Pěkně, ano. Točte to speciální efekty. Pekelná brána 2024. Tak. A teď poprosíme, zůstaňte krampusáci, jenom se otočte, stůjte. Poprosíme všechny krampusáky, jenom se otočte do světla na druhou stranu. Uděláme fotografii z druhé strany. Ano, už jdeme, fotograf, poprosím, dva kroky dozadu. Ano, kdo je malej, tak se třepne. A fotíme to pěkně. Ano, fotograf už dobíhá, už je tady. Vlevo fotograf, koukáme do prostřed brány. A opět váváme ocásky.